dovnitř a říkám, to tričko, já chci to tričko. Jakou máte velikost? Já říkám, no jestli máte, mně je to jedno, jaká je to velikost, já chci to tričko mít prostě, nic jiného nechci, já to tričko chci. A já... Takhle. Tak to jsem zaplavý. A severa kve větrů koruna, svou píseň hlaholí starou, že každý z nás je jednou vlád. K stáru si písničky může zaspívat, to krásné mládí se nenavrátí. My budem rádi na všechno vzpomínat. Vzpomínka snění časem se změní, až u ohně se budeme řát. Tudíšku, jak se máš, drahý bratře? A co pak dělá leč a byť a vaše malá pakli? A museli se políbit, až jim kli, okli, cvakli. Třeba Jirek Weidle má zadek a do toho zadku se prostě bouchne. Takhle. A celý želízko i ten klínej vám zůstane takhle v ruce. To želízko nabrousíte, zase ho tam nasadíte, zajistíte provizorně klínkem a takhle upravíte sílu třísky tím, že se takhle díváte. Já vám to potom ukážu ještě jednou, nevyslíte. Tak. Tak mě odře. A teď si dost nikoliv na ní pomyslím, tak jako je to už, no za chvíli to bude rok, co vyšla. A já musím říct, že na jednu stranu některý muži mají takový ego, se tomu tak říká, tak to já mám taky. Takže na jednu stranu... já mám prostě na jedné straně úžasný pocit, že člověku bylo dáno. To je prostě, když vám bylo dáno, že něco můžete udělat, co tady není, co nebylo. Na fakultách a na středních se učilo z západních tehdy, západních publikací, převážně z německých. Taky ty překlady jsou někdy komický. Objevují se tam strašně zvláštní termíny od lidí, kteří zřejmě uměli něco o dřevě, ale neuměli češtinu a tak dále. Ale takže já se musím vždycky, když mluvím o velký knize o dřevě, tak já se musím oprostit a říkat si, no, dobrý. Moc krát děkuju. Já jsem to i do té knihy napsal, že moc krát děkuju. Je tady teď knížka, která už, ze který se dovíte něco o dřevě. Takama z propagační oddělení, tam byly debaty a já říkám, já bych to tam nechal. O dřevě s láskou a mluvím tam o dřevě s láskou. A dělám tu knihu o dřevě, tak tam píšu pro ty maminky, že jo, tak to nemůžu psát technicky. Úplně natvrdo, jako, tak to píšu jako, že si povídám s Ondrou. My si taky povídáme i o dřevě, ale když já si s ním povídám, tak ty maminky to... Ale to teprve bude. Takže ani napínavost, dokonce ani poenta, ale jaký bude mít účinek na čtenáře, jaký prospěch čtenáři přinese, a to je to nejdůležitější. A já tady píšu, můžete přivést koně až k vodě, ale nemůžete ho donutit, aby se napil. A to fakt nejde, já jsem koně měl. Nějakým žertovným způsobem my jsme s Ondrou třeba skutečně, aby to bylo jasný, tak jsme dali do sklenice vodu a do ní jsme dávali dřeva
a některý buď plave nebo neplave. Tak samozřejmě kvaják nebo eben neplavou. Ale bubinga, která se nám zdála, že je tak těžká jako kvaják, tak ta malinko zlíná, jak se říká. Pak jsme zkoušeli topol a když je čerstvý topol a nechá se jeden den v sudu s vodou, tak do sebe nabere tolik vody, že neplave. Takže i naše dřeva neplavou za určitých okolností. No, já jsem tam ukazoval takový ty závaží, jak velký musí být ze dřeva závaží na kilo. A v podstatě, já vám to řeknu, až si to nebudete pamatovat, ale v podstatě jsou jehličnatý a listnatý dřeva. To je jasné. Kupodivu ty jehličnatý dřeva mají všechny o jeden druh buňky míň než ty listnatý. Mají jednodušší stavbu. Mimochodem z hlediska botaniky ty jehlice jsou vlastně listy. Že? Ale prostě je to zvlášť. A teď se, takže první kapitola jehličnatý dáme stranu a máme listnatý. A ty listnatý, má smysl, proč vám to říkám, ty listnatý, některý ty listnatý mají v letokruhu cévy, které probíhají celým stromem, buňky na sebe takový protáhlý navazují jako trubičky a tyhle ty buňky jsou u některých dřevin uspořádaný vždycky, letokruh má každé dvě vrstvy a v té jedné vrstvě tyhle ty dřeva to mají uspořádaný jedno cévu vedle druhý. A to je dub, jasan, akát a jil. Potom jsou dřeviny, které ve dřevě mají taky ty cévy, ale nemají je takhle uspořádaný, mají je roztroušený volně. Takže když se dočtete dřeviny s cévami volně roztroušenými, tak to je ten princip. Mají tam taky ty cévy, které jdou od kořene nahoru, buňky navazují na sebe, ale jsou volně roztroušeny, takže nemají výrazný leta. Vy tam nevidíte ty leta. A ty se dělí na tvrdý a měkký. Pro zájem tvrdý třeba je javor, bouk, bříza, a měkký je olše, lípa, topol, například. A potom je ještě ořech a některý druhy ovoce, ale ty jsou polokruhovitě uspořádané, do toho já už se nepouštím, protože to už bych jako moc zahlcoval. Ale podle tohodle toho uspořádání je to udělané, ta kniha. Ale vzadu pro jistotu je, co je tam? Podle abecedy. Seznam tak.